Děti, je čas, abych vám řekla něco o tom, jak jsem poznala vašeho otce. Připravte se na 9 let keců o zážitcích z mého mládí, které s tím vůbec nesouvisí. Vše začíná v jednom malém studiu v Praze, když jsem natáčela 90 vteřin. Seriál Jak jsem poznal vaši matku dostane vlastní spin-off s názvem Jak jsem potkala vašeho otce, nebo spíše tvého. Hlavní postavu si totiž zahraje Hilary Duff a příběh ze svého mládí bude vyprávět svému synovi. Seriál míří na Hulu, kam Disney odkládá vše, co není Marvel nebo Star Wars. Pozor, spoiler! Marvel chystá 4. film Captain America. Zřejmě v něm ale nebude Chris Evans alias Steve Rogers. Podle poslední epizody seriálu Falcon and the Winter Soldier můžeme očekávat, že se film zaměří na Sama Wilsona, bývalého Falcona, z něhož se stal nový kapitán. Což nepřekvapí nikoho, kdo zná původní komiksy. Reklamní společnost Myriad vyvinula technologii přidávání nového product placementu i do starých filmů. O vše se stará umělá inteligence. Ta analyzuje všechny scény filmu, doporučí umístění reklamy a v reálném čase ji dokáže i zobrazit. Různým uživatelům streamovacích platform se tak můžou zobrazovat úplně jiné produkty. Otázkou zůstává, jak je to s autorskými právy. V Česku vyšel první sešit nové série Batman Fortnite. Komiks propojuje nejlepšího detektiva DC Comics s oblíbenou Battle Royale hrou. České vydání vychází spolu se zahraničním. Vydavatel ale podcenil zájem a všechna první čísla jsou už téměř vyprodána. To využívají spekulanti a prodávají je v bazarech za stovky, někdy i tisíce korun. Do kin se vrací Manželé Warrenovi. Třetí díl filmu V zajetí démonů se tentokrát podívá na skutečný případ z 80. let. I tu si ale film vezme značnou uměleckou licenci a můžeme očekávat mnoho změn. K filmu vychází i krátká komiksová série The Lover pod nakladatelstvím DC Comics. Oblíbený masový vrah s morálním kodexem Dexter se vrací. To vlastně není velká novinka. Krátký teaser se sekerou a hlasem Michaela C. Halla, ale ano. Čeká nás limitovaná 10-dílná série, která by měla sloužit jako nové finále seriálu. To původní se totiž mnoha divákům nelíbilo. Sponzorem dnešního dílu je Samsung a jejich mobilní řada A52. Telefon je připraven na velkolepé zážitky i budoucnost. Je sice mířen na střední třídu, vyveden je přesto prémiově. Užijete si především vysoký výkon a kvalitní 64 megapixelový fotoaparát. Oblíbený masový vrah téhle redakce se vrátí ve čtvrtek. Zdar. Moment, co říká Killer? Hele, podívejte se, mnoho z vás pořád nekliklo na to červené tlačítko s odběrem, tak to udělejte, jo? Pak vám neuniknou ani naše jiná videa, třeba díky nim objevíte nějaký dobrý film či seriál jako tenhle. A nebo možná se dozvíte něco nového, zajímavého, co jste doposud nevěděli. Taky nám dolů hoďte komentář, ať víme, jestli se vám tenhle díl líbil, nebo ne. A můžete nám třeba napsat, jaký je váš oblíbený sitcom a proč, pokud tedy nějaký máte. Jo? Tak jo. Tak já jdu. Ahoj.